Máme tady úplně všechny produkty nejnovější série Paradox Rift. Pojďme si je otevřít. Taky vás vždycky zajímalo, kdo sakra si kupuje tyhle ty nesmyslný produkty? Jsem to já a dneska si je otevřem. Máme tady všechny produkty, až teda na tenhle stand, což je jenom bundle, kde je prostě 6 packů, tak to mi nepřišlo zase tak důležitý. Takže tady máme všechny ty produkty, které mají nějaký promokarty nebo jsou aspoň nějak odlišní od těch jiných a dneska zjistíme, jak moc se nevyplatěj. Nebo vyplatěj! Ale nejsem si jistý. Tohle video bylo rozhodně dražší, než muselo být, takže budu hrozně rád, když dáš like a jdeme na to. Nebudu lhát, tenhle ten booster box tady mám jenom jako na okrasu, ten otvírat nebudem, to jsme otvírali minulý video, takže jestli si neviděl minulý video, tak se určitě podívej. Nicméně tenhle si zase necháme na někdy jindy, anebo si ho můžeš koupit na Foxcards, takže utíkej na Foxcards a pořiď si třeba nějaký booster packy a otvírej se mnou. Nicméně zbytek teda si opravdu všechno otevřem a já jsem fakt zvědavý, jak to dopadne, protože teda jako minulý video jsme měli mega štěstí, takže já doufám, že v téhle krasojízdě budeme pokračovat a třeba nám padne nějaká ta nejdražší, nejhustější, nejukrutnější, víš co, prostě karta, jsme na ní připravený. No a jako každý video, tak mám pro vás giveaway, budeme dneska zase soutěžit o tenhle ten Foxcards Mystery Box, kde se nachází karta z roku 99, takže já určitě doporučuji se zapojit. Jediný, co musíš udělat, je dát like, odběr a napiš komentář, který z těchto produktů bys jsi nikdy nekoupil. Tohle je vítěz minulý giveaway, mega moc gratuluju a my jdeme otvírat. Pojďme se na ty produkty ještě jednou podívat zblízka, protože tohle jsou, jako tohle to možná, jo, to si jako člověk i koupí. Ale teda potom tyhle, tady ty tři skvělý promokarty, které nikoho nezajímají, super. Tady je další promokarta, která je úplně na prd. Tady teda máme samozřejmě další, ale jako mají hezkou tu coinu, jo, jako Pikachu coina. Jo, to neurazí, ale nevím, co s ní budu dělat, mám jí dokonce 4x. No a potom jsem vzal i tady ten jenom obyčejný pack, aby jsme prostě, ani nevím, aby toho bylo víc prostě, aby to bylo zajímavější. A na konci videa si otevřeme i tyhle si Elite Trainer boxy, takže aspoň zjistíme, který z nich je výhodnější. Já teda hlavně doufám, že aspoň jeden z nich je výhodný. A mám tady i připravený tady ty talismany, který prostě zajistí, že nám dneska padne mega hustá karta. Takže si je dáme tady takhle každýho do rohu a bude prostě, aby jsme byli připravený, že jo? Teď je úplně jasný, že něco musí padnout, jako musí prostě. A pro ty pomalejší z vás, tak jste si možná i všimli, že mám fakt kruto přísnej svetr, jako je tam Pikachu a Pikachu vždycky říká, nejdražší karta ti padne. O tom on takhle říká. Takže jestli mám tenhle ten svetr, tak nevěřím tomu, že nám dneska nepadne ten blbej Roaring Moon, který prostě musí padnout, jako tady už jako není co řešit. Začneme teda tímhle s tím obyčejným pekem a postupně půjdeme prostě od nejlevnějšího k nejdražšímu, no a uvidíme, jak to prostě bude všechno pokračovat. Takže pojďme na to, první pek dnešního dne. Hele, minulý video jsme měli úplně extrémní štěstí, nebo prostě bylo to jako fakt hustý, takže já doufám, že budeme v tom rozhodně pokračovat. Nicméně, jestli jsi minulý video neviděl, tak co děláš, jako okamžitě dokoukej tohle samozřejmě, ale pak mazej na to předchozí. Hele, první, nebo to už byla druhá reverse holo a první holo, OK, takže samostatný pack nebyl dobrý. Ale to vůbec nevadí, protože my těch packů máme hodně. A teď už se můžeme vrhnout na první promo kartu, jdeme na to. Hele, tady to já si nejsem jistý, jestli jsem si někdy v životě vůbec jako otvíral. Když vlastně jednou jo, protože jednou tam měli fakt hezkýho Charmandra, už nevím vůbec jaká edice to byla. Takže jednou jsem to měl, protože jsem chtěl hodně toho Charmandra, ale jinak jakoby asi bych, jako neřeš, že jsem úplně fanoušek toho, ale takový je jako pěkná, jo. Pikachu, Pikachu nikdy neurazí, jo, hele. Pikachu, Pikachu, jo, prostě dva Pikachu, takže to je v pořádku. Tahle ta promokarta je, no, zajímavá určitě. No a teď už se pojďme podívat na ten booster pack. Hele, jako tohle stojí to asi, vlastně si nejsem jistý, ale asi nějakých 160 nebo něco takových korun, takže je to prostě jenom hodně drahý booster pack. Takže já doufám, jakoby, že nám třeba jakoby něco dá, když jsme na něj zaplatili takovýhle nekřesťanský peníze. První reverzolo, druhý reverzolo, on nám něco dal, OK, tak víte co, tohle se vyplatilo, tenhle produkt, ten se vyplatí, za tenhle budu kopat. Mewtwo EX, první hit dnešního dne, máme to tady ještě jednou, jenom teda s jinou promokartou, takže si to zase pojďme krásně odevřít. Ty brďo, tak ale pozor, tak tohle je ještě produkt, jakoby, že to vlastně takovej hlavolam. Ale dobrý, jsme tam, tak co, budeme tam mít zase tu coinu, je tam, pak tady máme tu promokartu, no dobrá, dobrá, takže tady ty dvě už máme, krasavce, a teď tady máme ten pack, takže schválně, která z těch promokart se vyplatí víc, prostě tohle z toho rozhodne, tady je to jasný, jako bílý na černým, nebo černý na bílým, víte, jak se to říká prostě, a jdeme rovnou na to, takže třetí pack dnešního videa, klidně může dát něco hustýho, vůbec by to nevadilo, pojď první reverzolo, prosím, prosím,
OK, OK, tak to si děláš srandu, takže tady ty, ještě zatím bude něco, ne, už jsem se lek. Ty kráso, děláš si srandu, první tři peky a dva hity, to už není náhoda, to byly dva za dvou jako. Ty kráso, aha, OK, tak to možná trošku překvapuje, ne, to je ten svetr, to je tím svetrem, ježiši, tak už je to jasný. No, tak od teďka ho budu nosit každý den, možná bude trochu smrdět, ale budu vytahovat fakt hustý karty. Dál tady máme tohodle krasavce, což je vlastně úplně stejný jako to předtím, akorát, že ty promokarty tam jsou tři. Vypadá to, že tam zase bude, vypadá to, že tam zase bude. Je tady další kojina. První. To je dobrá karta tohle. Druhá. A třetí. Tak to je teda opravdu žužola, bůžo tohle. Jsem mega rád, že tyhle ty karty prostě můžu mít doma, jo. A teďkon tenhle ten pack. Hele, tohle je ta karta, co nám má padnout, Roaring Moon. Na něj se těšíme, na něj čekáme. Takže klidně si ho pojďme odevřít v tomhle balíčku. No a prostě to, bude to v pohodě. Jsem teda zvědavý, jestli opravdu tady ty promo věci teda mají jako třeba 100% hit, jo. Kdyby to mělo 100% hit, tak bych rozhodně přestal kupovat úplně všechno ostatní a kupoval bych jenom tohle. Jo, tady ty karty mě vždycky dostanou, OK, dvakrát mě dostanou, super. První reverse holo, druhý, nic, a zatím je ale něco mega hustý, zatím je obyčejný holo. Máme to tady ještě jednou, takže super prostě, další super promo karty, na který se mega těším. Možná to vypadá, že si z toho dělám až moc velkou srandu, ale upřímně mám z toho fakt mega radost. Tady to jsou takový ty produkty, který si jakoby normálně nekoupíš, ale jelikož teďkon začínám natáčet videa, tak mám prostě dobrou výmluvu, proč si je koupit, že jo? Víš, jako už to nevypadá jako blbě, říkám, to je na video, to je na video, to není vyhazování peněz, fakt ne. Ale možná trošku jo, ale tak to nevadí, o tom se bavit nebudem. Pojďme se na to podívat. Oh, kojna! Yes! Super! No tak víte co, kdo vyhraje giveaway, tak tomu dostane i tady jednu Pikachu kojnu, jako všechny nedám, jo? Tři si chci nechat, protože tři potřebuju. Ale tu čtvrtou tady tu klidně dám k tomu. Takže giveaway už je o box a plus tuhle tu kojnu. No tak ale, to je jako, kde jinde tohle najdeš, jo? To je jako je neuvěřitelný, takže doporučuju se zapojit, doporučuju. Pojďme se podívat na ty promo karty. Ty jo, mega dobrá, mega hustá a kruto přísná, OK. A pojďme se podívat na ten balíček. Ty jo, pojď hele, už nám dlouho nic nepadlo, přesně jeden pek nám nic nepadlo, takže já si myslím, že už je čas, aby nám něco padlo, že? Jakoby když si to spočítáš v hlavě, tak mám pocit, že teď už je ten čas, kdy prostě padne něco hustého, něco z čeho zase budeme mít radost, takže pojď, nestýď se, reverzolo a... A pozor, obyčejný holo, takže je to jasný, tyhle sty se nevyplatí. Samozřejmě si nejsem úplně jistý, jestli můžeme dělat nějaký úplně jakoby závěry, že z toho, že se odevřeme jenom vlastně dvakrát ten produkt, ale zatím je to poměrně jasný, když tam je jedna promokarta, rovná se mega dobrý, když tam jsou tři promokarty, rovná se mega na prd. Takže aspoň víme. Dál tady máme tyhle sty trojpeky, který musím říct, že jsem otvíral už jakoby hodněkrát, jenom teda z jiných edit samozřejmě, a nikdy mi z toho nic nepadlo. Ale pojďme se podívat na promokartu. No a tak to je zatím rozhodně nejhezčí. Ta je pěkná. To se mi líbí. S tý si srandu dělat nebudu. To se mi líbí, ta je dobrá. A teď tady máme tady ty tři peky. Takže jak říkám, já tomu moc nevěřím, ale furt jakoby jdeme na to. Prostě pro to video to musím udělat, že jo. Jinak bych to asi nedělal. Nebudu lhát. To se odevřelo úplně krásně. Takže se na to můžeme rovnou vrhnout. Hele, další pek, tak pojď, hele, už začínáme trošku jakoby tady krvácet, takže už by to chtělo zase něco jakoby hitnout. První! Dobře, dobře, může bejt, může klidně bejt. A zatím ještě něco hustýho, zatím je obyčejný holo. Ty kráso, OK, tak pozor, možná měním názor. Možná všechno, co jsem řekl, škrtni, protože padlo nám něco mega dobrýho. Zatím nám to padá mega dobře, takže zatím jsem nadšenej. Hele, musím říct, že tahle edice, ten Paradox Rift, mi nějak jako přeje, jo. Zatím jsme ji otvíráme teď druhý video s tím. A zatím můžu říct, že jsem spokojený. Takže rozhodně Paradox Rift doporučuju. Na Fox Cars dokonce jsou ve slevě, ty balíčky tam jsou teď za 104 koruny, což se prostě jako určitě vyplatí, už jenom když vidíš, kolik mi z toho padá. Hele, první reverzolo, druhý reverzolo a zatím je prd, další miloty, kterou už nám dneska padnul, toho nechcem. A poslední balíček, jo, takže budu určitě rád, když se podíváš na ty Fox Cars, ať už na Mystery Boxy, který teda rozhodně doporučuju nejvíc, ale jestli si chceš třeba otvírat takhle jako se mnou, tak máš je tam teď ve slevě ty booster packy, takže taky můžu rozhodně jenom doporučit. A jdeme se na to rovnou podívat. Pojď na to. A ještě ne, ale za chvíli bude reverzo, první reverzo a zatím druhý reverzo, nic, ale zatím už jsem něco viděl, že tam není vůbec nic. Takže nic. Nicméně máme to tady ještě jednou pro jistotu, aby jsme zjistili, že to je opravdu na prd. Ukaž nám tady tu promokartu.
Aspoň jeden hit z toho jako přece padnout musí. Jako představ si koupit si trojpek a nemít tam ani jeden hit. To bych asi plakal a nebudu hát, už se mi to párkrát stalo. Takže já doufám, že dneska to jakoby nebude ten den. A jdeme na trenér, OK, první reverzo. Druhá reverzo, a zatím je. OK, sice to není úplně jakoby nejdražší karta, ale je tam něco, jo, nemůžem se stěžovat. Trojpecích jsem nečekal vůbec nic, takže buďme rádi za tohle. Tak schválně, jestli tam bude ještě něco, protože i minule to bylo, že v tom prvním balíčku bylo a pak byly další dva úplně na prd, takže možná vždycky ten první balíček, co prostě vezmu do ruky, tak tam vždycky bude a v těch dalších už nic nebude, takže to není úplně jakoby dobrý, ale tak v pořádku. Pojďme na to, hele, ještě jeden hit by tam přece mohl být, ne? Ukáž první, nic, druhý a zatím nic, nevadí. A poslední pack, předtím než se pustíme do těch Elite Trainer boxů, pojďme tady pohladit Vaporeona, pohladit Flareona, pohladit Jolteona, který ho nevidíte, jo, i Snorlax se pohladíme, pro štěstí. No a teď už není co řešit, jako, teď mám úplně nabitý ruce na nějaký pořádný hity. Takže já se na ně jenom jako můžu těšit, to je tak všechno, co můžu dělat. Hele, trenér, Garbodor, Milotic, nic, a zatím je, ale něco, není nic zatím vůbec, nic, je to holokarta, takže se vůbec nic nestalo. No zatím dobrý, zatím to vypadá, že jediné, co se reálně vyplatí, je kupovat to s tím jednou promokartou. Nicméně to teďkon všechno změníme těmahle s těma dvouma Elite Trainer boxama, který mají v sobě fakt hustý karty. Aspoň myslím. Možná v sobě nemají vůbec nic, ale to zjistíme za chvíli. Jako chtěl jsem ušetřit a vzít jenom jeden, ale pak jsem si říkal, ne, musím vzít oba dva. Takže máme oba dva, to vůbec nevadí, mě to teda rozhodně nevadí. První si odevřem tohodlen z toho, pak si odevřem toho druhého. Nemá to vůbec žádný důvod, ale pojďme se podívat na to, co je v tomhle z tom. Dobrý, máme tady tu knížku, tam je vždycky ukázaný ty nejhustější, nebo jako vlastně jako všechny karty, ale zároveň ty nejhustější, takže jaký nám tady padnou, hele, pojďme si nějakou hezkou vybrat, tady tu už máme, a z ní, o tady je frajer, ten nám určitě padne dneska, pojďme se podívat, jak to vypadá vevnitř, OK, tohle taky dáme do háje, OK, měli bychom mít tady 9 peků, pravděpodobně jich je 9, nepočítal jsem to, přiznám se, oh yeah, tady ty blbiny. Ale pozor, na tohle jsem zvědavej, jak to vypadá. To není špatný, to možná klidně využijem, když padne něco mega hustýho, tak si to do toho můžeme dát. Tady máme kód, víte co, klidně vám ho ukážu, já už jsem si ho stejně naskenoval. Ne, kecám, asi ne. Já vždycky je někdy ukážu a někdy ne. Tady je ta promokarta, tak to ještě počkáme. Divindry, nikoho nezajímají, 60 energií, nebo 45, teď nevím, nezajímá, ale tady máme tu promokartu, takže ukáž. Já jsem ji ještě teda upřímně nikdy neviděl, takže pojď. OK, to není špatný. Počkej, jsem to otevřel takhle. To je docela dobrá. No tak to je rozhodně nejhezčí ze všech těch promokart, co tady dneska byly. Ale musí si koupit Elite Trainer Box, který je taky rozhodně nejdražší ze všech těch věcí, co tady dneska bylo. O pozor, ještě tam máme kosky. Super. A nás samozřejmě zajímá tady těch 9 peků. Takže pojďme rovnou na to, není čas ztrácet čas, pak tam máme samozřejmě ještě jeden Elite Trainer Box, takže další souboj, co tady dneska probíhá, je jaký Elite Trainer Box se vyplatí víc, což samozřejmě nevím, ale dneska to zjistíme a jsem na to sám zvědavej, doufám, že se třeba oba vyplatí jako strašně moc, to by bylo rozhodně příjemný. První nic, nevadí. Druhý balíček, jako musím říct, jsem rozhodně velký fanoušek toho, že těch balíčků tam je teďkon 9, protože že jo, předtím, než když byl jakoby Sword and Shield, což je ta edice, kde jsem prostě začínal, kde jsem byl jako nováček, tak jich tam vždycky bylo jenom 8, a když jich je tam teďkon 9, tak se rozhodně cítím jako líp, přece je to o jeden pack navíc, takže o jeden větší zábava prostě, nebo chápete, jak to myslím. Tak je poměrně drahý, nebo já jsem byl předtím. Let's go! Ty brďo! Roaring Moon, ale jako by zase na druhou stranu, my jsme chtěli toho drahýho a tohle je ten nejlevnější. Takže sice mám radost, ale víš co, jsem takovej trošku zmatený. Ale dobrý, první karta, hele, dáme si ji takhle mimo tu, aby jsme prostě viděli, který Elite Trainer Box to vyhrál. No nicméně jsem se snažil říct, že prostě jsem docela fanda tady těch nových Elite Trainer Boxů, protože ještě tam máš tu promo kartu, která je někdy teda opravdu jakoby hodně pěkná, třeba v té minulé edici, což se jmenovalo, teď jsem úplně zapomněl, něco Flames, nevím, prostě tam byl Charmander a ten byl fakt pěkný, to jsem se snažil říct a úplně mi to nevyšlo. První, druhá, nic nevadí, takže Elite Trainer Box určitě můžu doporučit, stejně jako určitě můžu doporučit dát odběr, protože to se mega vyplatí. Chtěl jsem dávat každou středu prostě, že bude nový video, což vyšly teď 4 videa a dvakrát z toho to nevyšlo,
Ale tak jednou prostě někdy to video vyjde a ty víš, že vyjde, takže se na to můžeš klidně těšit, takže dej odběr, aby ti neuteklo. Nic nevadí, dej ten odběr a pojď na to. Aha, nic, tak nevadí, tak škoda. Jako dost rapidně se blížíme k tomu, aby jsme měli 1000 odběratelů, což je poměrně hodně odběratelů, to rozhodně všem děkuju. Takže jestli nemáš odběr, tak ho prosím tě tam hoď, ať prostě se nám splní největší sen mýho života a máme 1000 odběratelů. Yes! Yes! Zatím už nic dobrý. Ty brďo! Tak ale pozor, tenhle... Co? Prostě... To je ten svetr, nebo ty sošky, tady je prostě tolik věcí, že prostě musí ty věci padat, to je... OK, Joltik, ale ten je pořádně pěkný. Let's go! Ty má dneska máme fakt štěstí. Musím říct, že i když jsem si to nemyslel, tak teda Paradox Trif je asi moje rozhodně nejoblíbenější edice, protože nikdy mi to nepadalo tolik, jako mi to padá teď. Takže jakoby rozhodně sérii můžu doporučit, i když je to asi hlavně o štěstí, ale to vůbec nevadí. Nevadí tady nic, takže Paradox Rift jako zatím rozhodně jsem spokojený. Ještě nám teda sice nepadla ta nejlepší karta, ale to je v pořádku. Ona totiž padne dneska, nebo klidně jiný video. No ne, dneska by to bylo lepší, ať padne dneska. Takže dobrý, hele, Paradox Rift rozhodně super edice, takže pojď teďkon ukaž se. Nevadí, ale teď... Ne, nic, už jsem si myslel, že tam něco bylo. Jako s minulým booster boxem a dneska se všema tady těma boxama si možná myslím, že jsem nikdy neodevřel víc jakoby balíčku nějaký edice než tohohle z toho Paradox Riftu, který se mi upřímně začátku ani moc jako nelíbil, ale už jsme jich odevřeli tolik, že už se mi to prostě líbí. Děláš si srandu, další hit? Další hit? Počkej, v Elite Nino Boxu můžeš mít víc než dva hity. No, tak to ten druhý Elite Nino Box bude mít rozhodně těžký. Ještě jeden hit, ještě jeden. Jako dal hodně, jo, tenhle Elite Nino Box rozhodně dal hodně. Jako tady ten žlutej se asi vyplatí možná víc, ale třeba to ještě překonáme. Já bych si rozhodně nestěžoval. Pojďme na to, Durant tady s náma, trenér, Porygon Reversolo. Pumpkaboo Reversoro a Holo Steelix. Nevadí. A teď už se vrhneme na poslední box dnešního večera, tenhle ten zelený Elite Trainer box. Pojďme si ho jenom v rychlosti odevřít, tady knížka, to je stejná, jenom jiný obal. Tady máme ten box, odevřem, tohle můžeme taky zahodit, zahazujem, tady máme promokartu, já zapomněl, že tam je ta promokarta. Pojďme se podívat na tu promokartu. Ty brďo, pozor, to je taky ale mega dobrá. OK, tak ta rozhodně taky neurazila. Jedeme dál, 9 peků, pozor, to je taky jiný. OK, no a teď už to znáte, kód 60 těch, nebo 45, zase si nejsem jistý. Divindry, tyhle ty věci, což nikdy nepoužiješ, a kosky. Takže pojďme na to, poslední box, 9 balíčků, jediný, co musí, je překonat tyhle ty 3 mega dobrý hity, takže to jim úplně jakoby nezávidím. Naštěstí to není na mě, je trošku jakoby na nich, takže to pojďme rovnou překonat. Pojďme na to, první balíček, rovnou hit by mohl být. Jo, Seedra je dobrá. Porygon, pardon, to jsem trošku jako zničil ten pack, to vůbec nevadí, jdeme dál. První reverzo, druhý reverzo. Pozor, ten nám padnuli minule. OK, Tabu Koko EX. Dobrý, první kartička, dobrý začátek, pojďme pokračovat. Jakoby takhle, má to opravdu těžký tenhle Elite Trainer Box, jo. Jako nezávidím mu, ale zase jako stačí prostě jenom dej nám tu nejdražší kartu, jo, dej nám Moona a my jsme v pohodě, jako jo, myslím, že bychom si všichni v tom videu řekli jako, jo, to je v pohodě prostě. O, nevadí, už jsem myslel, že to něco je a není to vůbec nic. Jdeme na třetí pack, máme tady Magbyho, Vanillite, Oricorio, Swablu, OK, trenér, zase další CDčko, Explode, trenér. První reverzo, druhý reverzo, a nic, nevadí. Tohle už je klidně třeba 50. pack, co jako otvírám z téhle edice a vždycky mě ty dvoubarevný překvapěj. Vždycky to nečekám a vždycky si myslím, že to je něco hustýho, ale nikdy to nic není. No, takže se omlouvám do svojí stupiditu a pokračujeme v krasojízdě. O, děláš si srandu, to je Roaring Moon. Děláš si srandu? What? On nám fakt, že padnul? Roaring Moon EX! Není to furt ten nejdražší, ale už je to mega hustej! On nám fakt... Yes! On nám fakt padnul! Děláš si legraci? Roaring Moon! Ty brdě, on nám padnul dvakrát dokonce! Yes! On nám padnul! Oh, ten je mega dobrý! Já se chci úplně plakat, jak je dobrý. Ty jsi úplnej blázen, tak co je tohle za edici, ty kráso? Paradox Rift,
je rozhodně nejlepší edice, co kdy v životě vydali. Asi se mnou nebude souhlasit moc lidí, ale já s tím rozhodně souhlasím. Ty kráso, nic nevadí. Nevěřím absolutně tomu, že nám padnul, ale furt nám nepadnul ten nejdražší. Ale tenhle ten je taky dobrý, tenhle ten je taky rozhodně hustej. Hele, tak ještě jeden hit by to chtělo z toho boxu. Ještě jeden hit, první, druhý, nic nevadí. Ještě jednu se na ní podíváme a pokračujeme dál, zase nebudem s ním otravovat. Ale mám z něho mega radost, mám z něho úplně extrémní radost. Horsí, trenér, pojď, Gracolor, trenér, reverse holo, reverse holo. Nic, dva balíčky dokonce, já teda upřímně z hlavy nevím, kolik ty karty stojí. Takže já si nejsem jistý, který z nich jakoby vyhrává momentálně, jo? Jestli ještě tady potřebujeme hit, nebo hit jako už nepotřebujeme. Ale já myslím, že ho potřebujeme, jako vždycky potřebuješ hit, že jo. Když jsi jako otvíral jako peky a říkal jsi, tak dneska fakt nepotřebuju hit, no nikdy, že jo. Oh, je tam další hit! Děláš si legraci a zatím ještě něco, zatím není vůbec nic. Oh, English Slash, English... Tak to jsem asi řekl špatně, ale to vůbec nevadí. Ty brďo, ok, tak asi už tuším, který box vyhrává. Asi tuším, mám asi takový tušení. Poslední balíček dnešního videa. Já si nejsem jistý, že ještě vůbec jako je schopnost, aby tam něco padlo, ale rozhodně klidně může. Klidně může, je to úplně v pořádku. Já tam něco viděl. Nebudu lhát, já tam něco viděl. Možná jsem neviděl vůbec nic, ale něco jsem, mám pocit, že jsem něco viděl. Poslední balíček. Já děkuju hrozně moc, že jste se koukali, že jste se dokoukali až sem. Doufám, že jsme prostě zjistili, co se nejvíc vyplatí. Asi jsme úplně nezjistili, ale tak víte co, aspoň máme nějaký ten přehled. První reverse holo, druhý reverse holo, dej odběr, poslední karta, pojď něco hustýho, nevadí v obyčejný holo. To je všechno, děkuju moc ještě jednou, zapoj se do giveawaye a měj se krásně.